Tak toto video bude o tom, jak vyrobit hadici předehřevu na motor Škoda 136, nebo konkrétně 742-136. Je to od skříně termostatu k sacímu potrubí. Jo, já jsem si koupil dvě, už to tady mám takový nařezaný, jedno takovýhle účko nebo kolínko 180 stupňový. Druhý je 90 a pak přechodku a z 12 na 16 mm a v podstatě ty seřezaný hadice akorát se sadím podle této původní, jo. Takže takhle. Tak hoši, já myslím, že hadice je vyrobená, že to celkem půjde. Ještě teda vyzkouším, jak ta plastová přechodka odolá vysokým teplotám, takže ji hodím do rychlovarní konvice, do horké vody, nechám to tam chvíličku a pak ji nechám přes noc v nějakém lehu nebo v nemrznoucí kapalině, jestli se nějak nerozpustí nebo něco. A jestli ne, tak je to funkční řešení.